Dnes už asi všichni vědí, co to je bungee jumping. Milovníci extrémních sportů ale hledají stále nové způsoby, jak si zvednout hladinu adrenalinu v krvi. Jedním z nich je takzvaná Keenova houpačka, tedy skákání z mostu na laně, které ovšem není gumové. Nejtěžší je sebrat odvahu, pak už se stačí správně odrazit a vrhnout se do 80metrové hloubky. Po chvilce volného pádu se odvážlivec zhoupne do obrovského kyvadla. Prožitek je tak silný, že si někteří nadšenci skok neodpustí ani se zlomenou rukou. Tak skákalo se docela v pohodě, akorát už jsem si ji zlomil. Skokani se v honbě za dobrodružstvím často dopouštějí různých přestupků. Samozřejmě by se mělo zařídit nějaký povolení, který teda s těmi si prostě moc hlavu nelámeme. No. Prostě přijedeme, uvážeme, skáčeme a odjedeme. Lidé, kteří takhle podnikají adrenalinové sporty, tak se vystavují nebezpečí a samozřejmě ohrožují také provoz našich vlaků. V podobných případech se obracíme na policii a žádáme ji o pomoc při zajištění bezpečnosti. Zkušení skokani shodně tvrdí, něco podobného na vlastní pěst nikdy nezkoušejte. Pro televizi Prima Lukáš Materna.